Ahoj lidi a ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u další epizody z cyklu Dvorda v Alpách aneb měsíční krajina. Tady v Erlengrádu udeřil první duben a jsou tedy naprosto jisté dvě věci. Jednak, že se mě pracovník je pokusí napálit aprílem a jednak to, že musíme zasít kukuřici a sojový boby. Kukuřice přijde na pole 16, sojový boby na 14, což je hnedle vedle. A jsem to mohl vzít tady tudy, no škoda, neva. Zkusíme se prošmejknout, aniž bychom pobořili značku nějakou. Pecka. Jak jistě vidíte, neopomněl jsem tentokrát si vypůjčit i ten větší zásobník. Nicméně se obávám, že 600 litrů osiva nebude stačit a tak si hnedle připravím Iveco se zásobama. Tak pole 16 by mělo být po pravé ruce. Je tomu tak. Ještě okamžik. 16 kukuřice. Čtyři souvrati, jasně, jasně. Vypočítat. Kukuřice je nastavená, hnojivo nastaveno. Dáme první bod a jedem. Alenka, no. Lidi, já jsem si sem schválně nevzal doprovodný vůz. Palec už sice zavázaný nemám, ale furt je tak trošku nepohyblivý, jak jsem ho měl pořád zavázaný, takže se mi neřídí dvakrát dobře. Takže skáčem. Tak. Tady. Jo, ale my musíme předtím ještě udělat jednu věc. A to tak, že vezmeme tadyhle oranžovou příšeru. Naberem do ní brambory. A odvezem je nahoru do zpracování brambor do té továrny, protože tam nějak docházejí. Vyrábíme stále víc produktů. Tak jeden. Tak zapneme barevnou hudbu. Ne, že bych chtěl dělat diskotéku, ale když vozu něco takhle velkého, tak si myslím, že sousedi pak budou ohleduplnější a nebudou přede mě těsně najíždět a takovýhle věci. Uznávám, že je to možná hloupost, ale to. Tak, šup, jedem. Lidičky, než tam dojedem, chci vám všem poděkovat za podporu, kterou věnujete mému kanálu. To je to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete, čímž mám na mysli vaše lajky, dislajky, komentáře, sdílení, anebo i to, co mě dělá radost největší, když se přihlásíte k odběru mého kanálu. Obrovsky si té vaší podpory vážím a cením. Díky moc. Tak, tadyhle, jo, tadyhle to máme hodně, hodně, hodně natěsno, ale nejedem s tím poprvně. Tak se snad vytočíme. Ne, to bys musel Dvordíku zahýbat na druhou stranu.
sice to ukazuje, ale nacouval jsem tam teda hodně, tak nasypem to tam a rovnou se tady podíváme, jak jsme na tom. Tak, jasně, rostlinej tuk zatím neděláme, ale kus jsme ho měli. Prémiový brambory nám jsem začal vyrábět, aby nám dávali škrob, který potřebujeme. Tak, moment. Takhle. A skladujem ho, ale měli bychom ho distribuovat. Tak, co tam máme dál? Gratinovaný brambory. Hranolky vyrábět nemůžeme, protože nemáme moc toho tuku, takže můžeme jít jenom do věcí. Chybějící materiály. No jo. Dobře, tak to tadyhle. Přehodíme na tohle a bude to, no, tak se snad za stolik nestalo. Tak, co tam máme dál? Chipsy nemůžem. Tohle bychom asi mohli. Dobře. Pojďme dělat pečený brambory. Plněný, asi. A výstup je... No tak. Výstup na paleťák, sakra. Dobře, tak. Chybějící materiály. Kukuřice tam není, no. To tam opravdu není. Já nemám kukuřici. Přísahal bych, že mám. Nemám už. Dobře, dobře, dobře. Vždyť nic. No, tak kukuřice nebude zatím. Hlavně, že se to vyřešilo. Jsou dny prostě, který nejsou dobrý. Tak a jeden fofrem zpátky. Jejda lidičky, ještě tady došlo k drobným změnám. Já vám je hnedle ukážu. Já se jenom takhle. Pozor, překvápko. Postavil jsem tady takhle dvě tyhle ty malinký továrničky na zpracování mlíka, protože mlíka máme strašlivý množství, jahod máme ještě víc, takže teďka budeme vyrábět jednak jahodovou zmrzlinu, jednak máslo a jednak sýr, ale ono to ještě umí sojovej drink, jo, a sojových bobů budeme mít, předpokládám, dost. Jo, mimochodem, když to tady takhle vidím, když jsem sem naskákal, sestřenice, ne, jak on to říkal, ono to je, manžel sestřenice pracovníka je, takhle, zatím opravil údajně elektřinu tady na tom podvalníku. Nevím, já jsem měl pocit, že funguje, že spíš bylo něco s osou, ale to ještě zjistíme. A s traktorem, že to bude o něco složitější, že se k tomu zatím nedostal. Tady ten podvál opravil jenom díky tomu, že zjistil, že, a teď cituji, štyv spadnul do tríbu. Nebudu předstírat, že vím, co to znamená. To je asi místně nářečně. Ale byl bych rád, kdyby se sestřenici bratra, ne, manželovi sestřenice pracovníka je podařilo opravit aspoň tu nápravu.
aby se s tím něco dalo dělat, aby se podíval na ten traktor. Jediný pozitivní je, že je to v oboje o šplejch. Tak, jedem. Lidi, já to zase stříhnu, jo? Abyste tady koukali, jak jedu traktorem zpátky na statek. Takže zatím, teď. Jak vidíte, pracovník Simona statečně seje sojové boby na poli číslo 14. Sojových bobů budeme a vynechává. Sojových bobů budeme potřebovat hodně, ale ono je to velký pole, tak snad tady budeme doplňovat. Ale lidi, já jsem vám chtěl ukázat ještě jedna věc, se mi podařila, to můžu zůstat v jakýmkoliv traktoru, protože jak jsem sel tu cukrovou třtinu, tak mi samozřejmě nějaká zbyla. Tak jsem ji zavez tadyhle do lihovaru. A máme první rům 1000 litrů a váží to jenom 75 kilo. To je pecka. Tak, ale jo, tam to vyplivne ještě jednu basu, no. Myslel jsem jen tak pro srandu, o nic nejde, že bych, až budu mít teďka volný Iveco, teďka jsem s ním dovez tamhle, no, tadyhle budem teďka doplňovat. Dovez osivo a hnojivo, jo, takže zrovna k dispozici není. Tak, já to rovnou našlápnu. Tady takhle rovnou přejedem. No, přesně. Přesně. Tak šup, jedem. Osivo ne, jo? Ah, dobře. Ale no tak. Ach jo. No, pecka. Jo, teď to zas musím oběhnout. A dávat pozor, abych nenesedl do toho blbýho. Tak, tohle odstavíme zatím, Tidelands. A tohle pustíme dál. Tak kdo pak pilotuje? Alenka. Dobře. Tak tamhle to jenom takhle poodstrčíme. Nebo já to dám tadyhle, ono je to jedno. Tak. No, lidi, viděli jste postup prací. Já se zase odstříhnu, jo? Takže zatím. Jak vidíte, přivezl jsem osobně vrátit vypůjčené předměty a jak to teďka vypadá? No,
Tady se ještě pořád seje, zatímco tady se už válcuje bezva, takže pardon, nám nic nebrání v tom, aby jsme zajeli na statek. Vemem to radši zadem, ať nepovalíme nějakýho souseda, nebo ne, ještě hůř nějakou značku. Sjedem na statek, naberem závaží, naberem sázecí vozejk na stromy, sjedem dolů do skladu, do paletového tady, pak vyjedem nahoru, začneme sázet stromy. Z vlastního chovu. Je, já jsem říkal, to závaží, co? Stromy z vlastního chovu, prosím, pěkně. Jo, máme tam nějakých bratrů 21 palet. A nechal jsem dělat samý smrky. Nevím, jestli je to špatně nebo ještě hůř, ale prostě tak to je. Pokud si všimnete, tadyhle mám nový podrejvák, který jsem koupil kvůli vá orbě toho velkého nového pozemku. Naštěstí to nebyla až taková děura do rozpočtu, takže a myslím, že se budou hodit. Tak, tadyhle vozejk úžasný, slevovej. Sjedem do paleťáku. Jo, ale já nemám volný veko. No, tak tam... A ono tam stejně moc stromů nepůjde. Jo. No, 21 palet, ale tak vemem jednu. Aha, dobře. Jo, to zas neutáhnem. To, ještě kousek, jo. Tak, teď můžeme doplňovat pecka. Dobře, lidičky, já to zase odstříhnu, jo, aby jste nekoukali, jak hledám cestu nahoru k novému pozemku. Jo, takže zatím. Jsem tu zpět a upřímně teďka jsem tak trošku zmaten, protože nevím, kde bych to měl začít sázet. Tady máme kolik stromů. Jo, a ty bude muset pokácet ručně, protože ty ten harvester nepobere. No, tak já asi začnu sázet tadyhle horní nahoře řádek a uvidíme, jak to bude vypadat. Teďka opravdu nějak to nemůžu vymyslet. Já jsem původně chtěl tady takhle udělat takhle řadu nahoru, jo, ale to evidentně asi nebude to nejlepší řešení.
Takže to dáme takhle. Jak daleko může mít? No tak radši kouda spadnem dolů. No a já myslím, že se do toho můžeme pustit. 50 stromů, proč ne? No, to jde, ne? Dobře, já zase to lidičky stříhnu, jo, abyste tady na mě nemuseli koukat, jak tady zápasím se stromama. Takže zatím. Jsem tu zpátky a sázím stromy z ničeho. Já jsem přivez paletu, ale prostě jsem ji nabral. Paleta zmizela, no tak chyba textury. Jak ale sakra. Zapomněl jsem. Zapomněl jsem zapnout, no. Tak mě vidíte, lidi. Tak, teď pojedem. Teď sázíme z ničeho. Trošku to srovnáme. Tak, jedem. No, tohle je druhá padesátka. Takže jsem nahrnul podle mě tak těch 100 stromů s tím, že teďka je tady sázím do řad, ale za chvíli to začnu prostě sem hrnout hlava nehlava. Abychom těch stromů tady měli. Hodně. Protože zatím jsem nevymyslel další místo. To prošmejknem se? Asi jo. Bude krásný les. No a tím možná asi skončíme, níž už nepůjdem. Prostě tady teďka začnu jezdit. Lidi, já myslím, že tuto epizodu můžeme ukončit. Velký dík, že jste se na ní dívali. Úkoly na příště jsou jasný, teda aspoň pro mě, musím dát dohromady ten podvalník a traktor z Felsbrunu od, co to bylo, bratranec Felsbrunu, jo asi jo. Takže se u toho asi hodně nasměju a možná i trochu zapotím. Mějte se tedy krásně prozatím. Pište třeba básně nebo tak něco. A já se na vás budu těšit u další epizody z tohoto nebo z nějakého jiného mého cyklu. Opět nashledanou. Ahoj.